Anglické království 1701. Nikam nechoď, synu. Nestydíte se, madam, takhle vyvádět v domě svého otce a s prostým učitelem? Já jsem z královského dvora a nejsem jen učitel. Vystudoval jsem geografii a kartografii. Nechtějte se hádat, pane, jste šarlatán. Jako ten darebák Newton, co podvedl polovinu Evropy, když mu na hlavu spadlo jabko. Otče, já ho miluji. Miluješ? Jeho? Vždyť si nemůže ani dovolit slušné kalhoty. Mé plány mi přinesou slávu a bohatství. Jo, tím, že si vezmete moji dceru. Ne, myslím jako... Jak jako ne? Ovšem, že si tě chci vzít, jen ne teď, spíš později. Haha, ale vy žádnou budoucnost nemáte. Odveďte ho odsud. No tak. Jonathane, utíkej! No tak dělejte vy kůželíne. Jonathane, utíkej! Kdyby žila tvoje matka, co by tě zabila. Dělejte rychle, chyťte ho honem, pusťte na něho psi! Utíkej, zlato, miluju tě! Já tebe taky, věř mi, prosím. Děkuji. Nezapomeňte toho ptáka. Má nejdražší slečno Dudleyová, dlužím vám hlubokou omluvu za svůj velmi rychlý odjezd. Ačkoliv mě bolí to přiznat, musím uznat, že váš otec měl pravdu. Ano, utratil jsem všechny své peníze, ale rozhodně jsem je nerozházel jen tak. Naopak, investoval jsem je do svých plánů. S tímto zařízením chystám velkou revoluci v oblasti kartografie s mapami, které konečně ukážou pravé hranice všech zemí světa. Rozhodl jsem se započít tento projekt v samotném srdci našeho milovaného Greenwich, který jsem si také vybral jako počáteční bod všech mých kalkulací. Jednoho dne bude jméno našeho malého městečka znít celým světem, jako místo, proti kterému se měří čas. Je to můj sen a potřebuji, abyste mi věřili. Má drahá. O svých dobrodružstvích vám budu pravidelně psát v dopisech. Aby se nedostali do nesprávných rukou, budu k jejich kódování používat zrcadlo, tak jako to dělával Leonardo da Vinci. Miluji vás. A nechci, aby mě považovali za hledače štěstí. Ukážu všem, že jsou to jen lži. Mé dopisy k vám budou nosit poštovní holuby. Tak vás i ve chvílích, kdy se budu cítit na dně, budu mít vždy na blízku. A mé srdce bude hřát. Zakázaná říše. Sklop oči, poklekni a modli se. Boj se očí vie, dávného boha, který pobývá v hlubinách temnot v podzemí. Jeho oči se kořeny prodraly až na zem. Kdo se na něj podívá, ten zemře. Žádná modlitba ten hrubý strach nepřekoná. Starci to říkají a jejich předkové to říkali také. Za letních nocí pouštějí mladé dívky, toužící po lásce, květinové věnce po proudu řeky. Ve stejný čas někde v ukrajinských lesích. Mladý muž, který věnec najde a vytáhne, se stane jejím osudem. Od počátku věků, kdy země byla mladá a bohové byli mladí, žije tahle dávná tradice v srdcích všech Slovanů.
Zapálené svíce cestují temnotou. A tak je tomu odjakživa. Panočko! Kde jsi? Panočko! Musíme jít, panočko! To byl. Kdo ti to udělal? Chce se vyspovídat. Nenech je se za mě modlit. Bože, chraň nás před vším zlem. Otče, musíš najít studenta Koma Brutuse. To on se za mě bude tři noci modlit. On ví, kdo se tam skrývá. Vidíte? Sluhové hříchu, jedna je mrtvá a jeden zešílel. Budeš se tři dny modlit za moji dceru přesně tak, jak si to přála. Potom tě odměním. Kdo, já? Ano, bylo to poslední přání mé dcery a ty ho splníš. Už jsi někdy dostal bičem po zádech? Ne, a ani potom nějak netoužím. Tak mě nesklam, ano? Když to dokážeš, dostaneš vyplaceno 1000 zlaťáků. 1000 zlaťáků? Takže se koukej snažit. Zamkněte dveře. Tři noci ho nechci vidět venku. Bože, vyslyš svého pokorného posla a odpust mu jeho hříchy skrze Krista našeho Pána. Amen. O Pane, náš drahý Pane, oblaž nás všechny svou vírou a pomoz. Chraň mě před temnotou. Chraň mě, můj Pane. Tady je 1000 zlaťáků. Bůh ti ženej. S tím bych mohl postavit klášter. Ne, to je pro komu. Teď jdi a připrav vše na pohřeb mé dcery. Musíme to brzo dokončit. Co? Však víš. Panoččin pohřeb. Je to šéfova dcera, ale jednou čarodejnice, navždy čarodejnice. Klid, to je pajci. Co to neseš? To je odsotnika peníze, co slíbil Komovi za jeho práci. Tolik peněz jsem ještě nikdy v životě neviděl. Klíč.
Tohle místo je prokleté! Odejdi odtud, satane! Tohle místo je prokleté, jeho duše zmizela! Tohle posvátné místo bylo narušeno, už nemůže být nazýváno posvátným, zabarikádujte dveře a okna! Takže ho do čarodějnice. Tohle místo je prokleté! Jestli je to takhle, tak včerejší sliby neplatí. Každý polovinu, jako bratři! Střeše je díra. Tohle posvátné místo bylo prokleto. Už nemůže být nazýváno posvátným, je prokleté. Za tohle může ta čarodějnice. Dostala se přes magický kruh. Nikdy už tam nemůžeme vkročit, pane Sotniku. V tom místě je samotný ďábel. Tohle místo je prokleté. Musíme pryč. Nemůžu ji tam nechat. Už jsou tady. Chtějí vaši duši, nechoďte tam. Zůstaňte se svými lidmi, oni vás potřebují. Nedělejte ten hřích horším, než je. Prosím, ve jménu Otce. O 9 měsíců později. Mé cesty pokračovaly celý rok. Dnes je 1. dubna. Už se nemohu dočkat, co mě čeká na Velikonoce. Díky, Chůva. To snad ne, pane. Zmlkni. Takže teď jsou to holuby, ano? Tati, prosím tě. Ach, bože. Já ho zabiju. Provázelo mě štěstí, které se teď trochu odvrátilo. Nejedl jsem už několik dní. A už nemám potřebné zásoby, abych mohl v této cestě pokračovat. Myslím, že jsem chvíli ztratil cestu. Ale už se vracím zpět. Ani hnout. Ha? Prosím, nestřílejte. Kdo jste? Jenom obyčejní studenti. Studenti? Ano, z učení, jo. Máte něco k jídlu? K jídlu. Ano, k jídlu, jo. Ano, k jídlu. Na nové přátele. Takže vy jste vědec? My jsme taky vědci. Já jsem Gorobec, studuju rétoriku. A tohle je teolog Kaliáva. A město je daleko? Ne, ale před ním je ještě vesnice. Ano. Je to blízko? Dobře. Ale tam bych nejezdil. A proč? Asi před rokem tam s námi byl jeden náš přítel a z ničeho nic zmizel. Vědec? Ano, vědec. Filozof. Koma Brutus. No, takže asi před rokem jsme tudy já, Koma a Kaliava cestovali na letní prázdniny. Nevím, jestli to bylo tou mlhou, nebo na nás něco seslal ďábel, ale najednou jsme se úplně ztratili. No, ožralo! Nechte toho! Smilujte se, babičko. Myslela jsem si, že vás ochraňuje pán. S
smiluj se, o sluho boží, boží, smiluj se. To už stačí, dost. Smiluj se. No tak dobře, pojďte dovnitř. No, tady. A pamatuješ si na tohle? Pane, prosím vás, dejte mi pár drobných. Ta ženská mě nechtěla pustit. Sahala na mě těma špinavýma prackama. Všechny jsou čarodějnice. A ty na trhu taky. Babi, tohle já nemůžu. Nemůžu to udělat. Ani za tisíce zlaťáků. Ne, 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 ne. Jsi na mě moc stará. Byla ve skutečnosti panočka. Byla to čarodějnice. On to věděl a já jsem to věděl taky. Ha, ha, ha. Přijde vám to vtipné? No dobře, tak poslouchejte. Prostě zmizel v oblacích. Smím ochutnat? Ano, samozřejmě. No, je to nejlepší z kortici. Co myslíte? Není to špatné. Jo, na rozdíl od té vesnice, která je plná zla. Ta rozhodně dobrá není. Zlo, které ani pán Bůh nemůže zastavit. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Tímto posvátným symbolem uzavíráme kruh. Od této chvíle už žádné zlo. Jo, teď jsme vězni v našem vlastním domově. Tvoj! Milosrdný pane, pomoz mi, abych dokázal ochránit své děti před těmito posly ďábla a nenech je poznat to, co je zamčené ve starém kostele. Prosím, ukaž mi své znamení. Buď mým pastýřem. Pane, ukaž jim tu krutou bídu, která čeká každého, kdo mi nebude naslouchat. Pane,
Slyšel jste to? Už nám věříte? Říkal jsi, že má to monstrum 9 rohů? 9 obrovských rohů? 7 rohů! 7! Vstávej! Jdeme! Utíkej! Jestli chcete pokračovat, tak ale bez nás. Utíkej, honem pryč! Rychle! Veselí lidé. Hej! Počkejte! A vítr. Chraň nás, pane! Už jsou tady! Znamení. Je to naprosto jasné znamení, že Satan porušil náš kruh. Co je tohle za Satanova posla, když se klepe jako malej ratlík? Aspoň si dal hezkou bahení koupel. Thank you.
Mistře Sotniku? Je sám. Nikdo jiný tam není. Je to samotný služebník Satanův! Co se to tu děje? Ďáblovo písmo. Co to má? Jonathan Green. Jonathan Green. Ano, Jonathan Green. Vědec. Kartograf jsem, poddaný jeho veličenstva královny Anglie. Nedávno jmenované Spojeným královstvím. To by mohl říct každý. Rád vás poznám. Jestli on je to nejlepší, co jeho země má, tak to jsme teda na hraní. Hleděl jsem přes svůj dalekohled. Viděl jsem všechny zázraky a kouzla světa. Byl jsem si naprosto jistý, že to, co právě vidím, bude... Čteš? To je poslední příběh mistra Defoe v dobrodružství Robinsona Crusoe. Ze všech kvalitních spisovatelů si vybrala právě jeho. A co pak má znamenat tohle? Otče, vraťte mi to. To je od něj, že ano. Pořád s tím šarlatánem udržuješ kontakt, ale já si nepřeji, aby v mém domě bylo cokoliv, co by mi ho připomínalo. No tak, otče, nesmíte zapomínat na to, že je to otec mého dítěte. Ne. Co pak vás nenapadlo, že je možná ve smrtelném nebezpečí, obklopen divochy někde na opuštěném ostrově? Divoši? Ostrov? Jaký ostrov? Tohle je jeden velký kontinent a ten tvůj pan, já jsem skvělý kartograf, je někde uprostřed toho kontinentu. Kontinent? Vidivoši. Promiňte, pane, promiňte. Mám tady ve voze spoustu poškozených pomůcek, které jsou pro mě životně důležité. Hlavně velké kolo na měření vzdálenosti. Říkáte kolo? Ano. No, tamhle kovář, ten se zabývá takovými mechanismy. Ano. Pojďme. Vymyslel dokonce stroj, který produkuje vodku, která je tak čistá, že vypadá jako slzy. Ano, já vím, co je vodka, ale vy mi asi nerozumíte. Tohle je kolo jako mechanismus. A, to máte furt. Jen pojďte dál. To jsem já, Tarasi. Vedu ti britského zákazníka, je to vědec. Vědec? Jo, je to jeho vůz. Co si o tom myslíš? Páni, to je působivé. Jo, jezdí to samo. Umíš to opravit? Jestli to nevyrobil Bůh, tak jo. Ne. Je to velmi vzácné. Tak velmi vzácné? Ha, koukejte na tohle. No, pane vědec, připomíná vám to něco, he? Je to jako od Leonarda da Vinciho. Sice nevím, co je to da Vinci, ale dokážu tenhle stroj přimět létat. Vážně? Jo, ale přistání mi zatím ještě moc nejde. Ovšem nejdřív musím pozvat našeho vzácného vědce na něco to dobrého. Ano, ale... Už dlouho jsme tu neměli žádného cizince. No, už myslíte? Proč ho tu trpíte? Proto jsem vás sem nezavolal, otče. Už je to rok, co má milovaná dcera zemřela. Chci, aby měla zítra ve starém kostele pohřeb. Mí muži dokáží cestu připravit. Tak na to ani nemyslete. Cesta je zavřena. Čekal jsem 9 dní, pak 40 a teď celých 12 měsíců. Modlete se k Bohu, trpělivost nic neznamená. Jedna věc mi stále nedá spát. Povězte mi, co jste to tenkrát viděl v tom kostele? Petrusi? Petrusi! Ano, mistře Sotniku? Co je tohle? Přečti mi to. To je nějaká mapa. Aha,
Teď jdi a přiveď mi sem toho vědce. Stoj! Ale nenápadně. Láska, to je to jediné, po čem člověk touží. Láska, to je jediná, tě nikdy neobrzí. Promiňte. Haló, vy jste hluchá? Fajn, tak budeme mlčet, proč ne? Máte nějaké jméno? Ďáblové nám přivezli docela pěkný kousek. Nechcete, abych vám pořádně namasírovala záda? Děkuji, ale ne. Ne? Ostatním se to líbilo. Jistě. Babizna. No jasně. Ta stará ženská, Koma Brut. Tady se to všechno stalo. Zdravím. Jestli hodláte odletět, měl byste si nejdřív odpočnout. Co pak potřebujete? Hm? Mistr Sotnik chce s vámi mluvit, ale tajně. Pšt. Otče, řekněte, co se děje? Sotnik pořád vyzvídá. Vždyť už je to víc než rok. Dokonce mi řekl, že svolá své muže, aby odklidili cestu. Kdo pak by chtěl riskovat život tím, že jo, se bude potloukat kolem toho to prokletého místa? Takovýho blázna tady nemáme. Tak někdo zvenku. Mistře Sotniku, přivedl jsem ho. Pane kartografe, věříte v Boha? Jak bych to řekl? Jsem vědec. Takže vy nevěříte v ďábla? Ne. Jo, to je dobře. Chci, abyste nakreslil ještě jednu tuhle mapu, ale dejte ten kostel do prostřed, abych viděl celé mé území. Dobře, ale věřte mi, že to bude trvat dosti dlouho. 1000 zlaťáků postačí? Kde je ten ďáblův posel? Hádám, že se schovává u Gany ve mlýně. Tady, do začátku. Budu potřebovat asistenta. Nějakého si ženu. Začněte ve starém kostele. Ale ať vás nikdo nevidí. Cesta je čistá, musíme jít. Pospěšte si. Ano, jistě. Rychle. Tenhle můj kůň vidí věci, které já ne. Musí toho ďábla cítit na míle. Tak šupte, stará Erko. Heja! Neříkejte nikomu, že jste mluvil se Sotnikem. Bude to tak lepší. Takže otec měl pravdu. Uvidíme. Kde je ten vědec? Tady ho máme, náš pan vědec. Nalejte taky tady našemu vzácnému hostu
Vězte mi, tohle jste ještě nikdy neochutnal. Voní hezky. Takže? Na nás. Jakou vědu vlastně děláte, a? Jak to myslíš? Jakou vědu by dělal? Je to vědec, ne? A to musí stačit. No, někteří vědci zírají na hvězdy. Jo, co je to za vědu? Věda o zírání na hvězdy. Pozor, já si to nevymyslel. Slyšel jsem, že zírají na hvězdy přes sklo asi takhle. Taras je prázdná. Problémy. Jen samý problémy nám přinesl ten poslední. Změnil naši vesnici. Byl to filozof. Koma Brut. Brutus. Řekněte mi, odkud vlastně znáte Komu Brutus? Je slavný. Toho zná přece každý. To je asi pravda. Tady mistr Sotnik slyšel o jednom studentovi, který měl přijet do naší vesnice. Ten student se jmenoval Koma Brutus. Už tam budem. S Dorošem jsme ho měli dovést do kostela, aby hlídal Sotnikovu dceru. Jsi čekali? A vlci vyli. Skrze Krista, našeho Pána, chraň mě a smiluj se. Amen. Děkujeme ti, o náš Bože, a prosíme tě za nás hříšné, ať nám odpustíš naše hříchy. Co bych to byl za kněze, abych se bál lidského těla? Kéž bych tu mohl kouřit. Dobrý tabák. Ten obličej, ten krásný obličej mě k ní táhne. Je mrtvá, je tak překrásná.
No a kde je ten kostel? Huh? A proč pak to jako chcete vědět? Tady s mistrem Sotnikem jsme si říkali, že bychom... No nic, to je jedno. Křída je to nejdůležitější, co máme. Když kolem sebe nakreslíte kruh, pak na vás ani ďábel nemůže. Nebo čarodějnice. Všechny ženy jsou čarodějnice. S malými zakroucenými ocasy. Pro koho je to jídlo? Pane vědec, je to pravda? Jsou to spíš pohádky. Legendy. Představy. V Evropě možná ano, ale tady... Tady jsou všechny čarodějnice. Javtuku, on pije. Střížené hráty, pozor na piráty, korzár to má pěkně slanou vlast. Půjte si hloupky, pár planů a hlast, plujme se po dálkách krás. A znovu! Střížené hráty, pozor na piráty, korzár to má pěkně slanou vlast. Půjte si hloupky, pár planů a hlast, plujme se po dálkách. Máte zpívat a ne vyřvávat jako na lesi. Cože? Tobě se to nelíbí? Tak padej! Kdo si myslí, že jsi, aby s nám rozkazoval? Vypadni o tu, ty prašivá krysa! Já na rozdíl od tebe vím, co dělám! Nechte to! Stejně je to krysa prašivá. Ne, neodcházej. No tak, sotva jsme začali, tak nám to nekáž a sedni se. Existují důkazy Komova osudu? Chceš důkaz? Tady ho máš. Viděl jsem ho na vlastní oči. Kvůli té kletbě už mám ale jenom jedno. To druhé je pryč. A teď mě dobře poslouchejte. První noc je vždycky nejhorší. Nebojím se. Už se nebojím. Pomoz mi, Bože. Pomoz.
Dostat k té třídě. Otoč se. Hlavně pozor na tu křídu. Třída! Zaberte mu ji někdo. Musíte mu ji vzít.
hvězdička. Takže ty jsi to monstrum viděl. Je jich mnoho. Jsou všude mezi lidmi. Sice nenosíš na krku kříž, ale když tvé vědecké schopnosti selhaly, schoval ses za kruh skřídy. Udělej, co říká. Zjisti, kdo se skrývá pod tou ovčí kůží. A tím, panočce, pomůžeš nalézt cestu zpátky. Jí i sám sobě. Pane vědec, mistr Sotnik se opravdu zlobí. Dej to sem. Tak co je s tím vědcem, ha? A ten je pryč. Jo, zbalil si svý tři švestky a rychle utekl z vesnice. Ten podivín, myslím jako ten vědec. Viděla jsem ho, šel ke starému kostelu. No řekni, malička, co s námi teď bude? Otče, co máme rychle dělat? Poraď nám, svolej co lidi. Dělat. Proč by asi do toho lesa chodil, co? Třeba tam hledá poklad. To nebylo vůbec vtipný. Co když půjde dovnitř do kostela? Kdyby se Sotnik ptal, viděli jste někde těch 1000 zlaťáků, co měl dostat Koma za odměnu? Ale ano, já je viděl. Vzali jste si je. Nechám si to pro sebe, jako každé přiznání. Jděte. Pane vědec, dělejte, jak chcete, ale já tam nejdu. Ty jsi mi asistent. Tak alespoň podrž to lano. Musím? Petrusi, drž ho pevněji. Já to pohlídám tady. Ty jdi rovnou k tomu kostelu. Thank you.
musím ti koupit nové udidlo. A sedlo taky. Drž mě. Máme dost na všechno. Podívej se. Vidíš, kolik máme peněz? Drž to pevně. Co to dělám? To je šílenství. Není se čeho bát. Petrusi, dej si pauzu. Budu tady celý den. Tak to je dobře. Rychle pro Overka. Tiše. Zřejmě to byl šok z posledních pár dní a únava mého těla, které kompletně zamíchaly mými prvními dojmy. Připomínají mi piráty. Vyděsil jsem vás? Ne, ne, má drahá. Věřte mi, že první dojmy jsou někdy mylné. Overko! Tohni dohoj. Overko! Co to tam dělá? Co je? Našel jsem ho. Ve starém kostele. No tak pojďme pro něj. Až si schováš ty peníze, co? To je. Jdi to říct otci, já jdu ke kostelu. Takže, otče, jeli jsme ke kostelu a on tam byl na střeše. Byl tam s ním Petrus. Overko je jel hlídat, jestli něco vyštrachá, bude mít nůž v zádech. No, a co máme dělat dál? Dobře mě poslouchej. Je mi jasné, že Sotnikovi lidé jsou připraveni popravit pošpiněné. Chtěl jsi rekviem pro svoji dceru, mistře Sotniku? Budeš ho mít. Počkej tady. Uvidíme, co se stane. Aha. Aha. Teď k vám nemluví kněz, aby vás trestal a soudil. Ne, jsem jen prostý služebník, to je vše. Jsem jen prostý člověk. To jsem potřeboval slyšet. Ale tento věrný služebník vás vyzývá. Nehledejte vysvětlení pro všechno, co se tady teď děje. To je zázrak. Nechte ostatní v klidu říkat, že žijete v temnotě. Jen nechte, ať si myslí, že jste nečistí. Věřte, že nic z toho neslouží našemu Bohu. Co se děje, mistře Sotniku, to je vám boží pravda tak nepříjemná? Projevte trochu lásky pro Kristovo hejno.
Jo, to jsme my, to hejno. Vypadá to, že mistr Sotnik se cítí jako oběť osudu. Zřejmě pohrdá těmi, kdo jsou věrní Kristovi. Jen tam hezky zůstaňte, pane vědec. Zůstaňte tam. Bojme se příchozích zvenčí. Cítím, že ďáblova armáda se blíží k nám. Vypuďme zlo z naší vesnice, aleluja! Tak ať se půda pod nimi zapaluje. Aleluja! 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 Vypuďme zlo! Neměl jsem v plánu slézt dolů tak rychle. Zvedni mě, Petrusy. Petrusy, zvedni mě! Říkal jsem, že to je to mě nezajímá, blbete. Potřebuji své pomůcky. Co to? Petrusy! No tak, Petrusy, co to? Kruci. Pojďme. Petrusy, mám tam své věci. A rychle! Je tam ďábel. Přidal jste se k ním? Vy jste tam nebyl. Říkám, nespolupracujte s tím vědcem, nikdo z vás. Nebo vás Bůh potrestá. Odejděte. Ale co moje věci? Slyšel jste mě. Dokončete, co jste začal. Nebo vás pohřbí zaživa. Co je? Říkal jsi, že ho Overko hlídá. Koho? Vždyť je zpátky! A navíc s tím Sotnikovým sluhou. Kdo? Kdo? Kdo jako myslíš? Jdi a přiveď ho! Aha. Takže koho? Samozřejmě, že Petruse! Dej ho sem! Doroži, co to děláš? Ne, au! Co to děláte? Zařiď, ať mlčí, nebo sem vtrhne celá vesnice. Doroži, ne. Vezmi tu druhou. Co to je? Doroži, ne, prosím. Tohle není vtipné. Promluvíme si o tom. Prosím, já... Co dělal ten vědec u kostela? Koukej nám vyklopit, proč tam byl a co tam hledal? Měl mistru Sotnikovi nakreslit mapu. Jeho odměna byla 1000 dukátů. Ale ty prý zůstali někde v kostele. A... Hodný kluk, hodný. Odteď mi budeš hlásit všechno, co se dozvíš. Tohle si vezmi a nesundávej to. A žádné otázky. Vypadni. Radši bych utekl, než abych vám sloužil. Najdi ho a nespusť ho z očí.
Jdeme najít Overta. Pane vědec, honem. Co se děje? Až vás tady otec najde, tak bude zlé. Musíte hned utéct. Půjdu s vámi. Vážně? Ale mám jednu podmínku. Aha. Vezmu sebou i Nastušu. Zbál si věci. Jdeme pryč. Jenom to nejnutnější. Jídlo mám já. Hladovět nebudeme, ale pospěš si. Nebo se ti nechce? V tom případě nemám na vybranou, jasné? Budu tě muset svázat tímhle lanem a unést. Vážně to udělám. Pojď se mnou, Nastušo. Ty nechceš? Pak se musíme rozloučit. Ale jednoho dne se dozvíš, že se jeden obyčejný mecenáš Petrus statečně pral. Nastušo. Má lásko. Má jediná lásko. Petrusy! No tak. Vezmeme si loď. Připrav se. Overko! Overko! Kde jsi? Bratře! Zbláznil ses? Malem si mi zabil koně! Zabiju tebe! Jeden zrádce! Nejsi o moc lepší! Vím, že si je ukradl, kde si je schoval? Já je neukradl, ty peníze ti úplně zamotaly hlavu! Tak chytrá slova od zrádce a zloděje! Tak co, bratře? Mluv dřív, než ti vyříznu jazyk! A proč pak si spolu? Radši nezapálíme, co? Co říkáš? To zní líp. Asi jsem ztratil fajfku, musela mi tady někde spadnout. Kde ji mám? Overko! Overko! Nastušo! Petrusy, pojď sem. Nastušo, tudy! Petrusy? Jeďte napřed, doženu vás. Kam to jdeš? To jsme my piráti, slavní piráti, bojí se na celý svět. Nastušo! Overko, kolikrát si ještě půjdeme po krku? Koukni na nás! Nastušo! Nastušo! Můžeme se z našich hříchů vykoupit a vrátit peníze Sotnikovi. Pamatuj na staré časy. Dva bratři s čistou duší. Nastušo! Kdo jsi? Vylez a jde! A.
vlajka, co? Věřím, že je tvoje. No? Chtěl bys vědět, kde jsem ji našel? Bratře! Vy je zpět. Kde je? Tak baží. Vy. Já ho viděl. Vážně. Čas se naplnil. Je čas zastavit to monstrum ohněm a mečem. Učiníme zlu konec. Penízky. Tak. Kde je ten zbytek? Mladá slečna. Ty ani nevíš, jaké máš štěstí, že jsi tak hloupá. Tak kde jsou? Kde jsou? Kde jsou ty peníze? Dej mi je. No tak, pojď, pojď, děvče. Nezabíjej mě! Ne, nezabíjej mě, prosím! Zabila Doroše! To ona! Ona je ďáblův posel! Ne! Nastušo! Ne! Lásko! Nastušo! Otče, přísahám vám, to nebyla Nastuša. Na vlastní oči jsem to viděl. Ta příšera měla 7 rohů. Ona to nebyla. Já jsem to monstrum viděl, vážně. To nebyla ona, bylo to monstrum. Ona je čarodějnice. Co jsem to udělal? Co to děláte s mojí dcerou? Využil jste mě. Žádnou mapu jste nechtěl, že? Bylo to kvůli tomu, jak zemřela vaše dcera. Co jste zjistil? Už vím, co se jí stalo. Kdo se pod tou kůží skrývá? Tak ho sakra uklidněte! Jste úplně k ničemu. Zjistěte to. Je mi jedno, jak to uděláte. Řekl jste, že budu v bezpečí. Nastušu se právě teď snaží zabít. Rozumíte tomu, co vám tady říkám? Ano, já se o to postarám. Hned teď. Co to tady sakra vyvádíte? Necháte Nastušu na pokoji. A co moje ruka? To má být bezpečná vesnice? A chudák můj bratr, vždyť toho skoro rozřezala! Zvládl by si přemoct jedním prstem. Vytáhněte ji odtud, hned! To nemůžu, mistře Sotniku. Co? Cože? Mám rozkazy.
Čí rozkazy? Rozhodně je budu bránit. Čí rozkazy? Moje. A vy si dávejte velký pozor, co řeknete. Nikdo už vás tady neposlouchá. Hříšník! A tamhle je další, další ďáblův pomocník! Odveďte ho! Žádní divoši! Hoďte ho k té čarodějnici! Ale já jsem britský občan! Uvidíme, jak si poradíš s ohněm, ty britský občane. Přivedli jsme ti kamaráda. Co nám ten uvožák píše tentokrát? Má nejdražší slečno Dudleyová. Chování místních občanů má velmi mnoho společného s rysy netopíru. Co? Dokáží svá těla roztáhnout až do výšky 10 stop. Cože? Cítil jsem jejich dech tak blízko, že stačilo natáhnout ruku, abych se dotkl jejich špinavé kůže. A taky dokáží mluvit jako lidé? A i dokonce kopyta. Pamatuješ na toho kulhavého námořníka, kterého jsme potkali v přístavu v Londýně? Ukazoval nám obří chobotnici. Zase brečíš? Už hrozně dlouho od něj nepřišel žádný dopis. Zapomeň na něj, za ty slzy nestojí. Nechte toho, otče. Žije tu taky jedna taková chobotnice. Je 10x větší a má 6 očí. A říkají jí, ví, on se dočista zbláznil. Kdybych se už nevrátil. Hledejte mě na tomto prokletém místě. Kéž by se to právě tak stalo. Vstávej. Jen klid. Jen klid. Já... Sundám ti je. Neboj se. Sundám ti je. Opatrně. A je to. To monstrum. To monstrum. Ty ho chodíš krmit, hm? Jak dlouho? Celý rok? To jsou jen mapy. Kusy papíru, které mohou klidně zmizet beze stopy. Tohle jsem nenakreslil. Podívej. Takže to monstrum umí kreslit do mapy.
Sotnikovy pravomoci by měly přejít na mě. Víte, jak dlouho potom toužím? Toužíš po jeho penězích, chápu. Potřebuji tu moc. A ty peníze taky. Patří kostelu. Dobře. Musíme s tou holkou skoncovat co nejdřív. Všechno to viděla. Poslouchej mě. Mám v plánu popravu v bažině. Tak bude celá vesnice zodpovědná za její prolitou krev. Dobrý nápad. A taky nám pomůže odhalit jedno staré a velmi známé monstrum. Chci totiž vědět, kdo se pod tou kůží skrývá. A teď jdi. Zdravím. Tak pojď, čarodějnice. Hej vy, za tím vším je otec a Overko. Ty teď půjdeš se mnou. Proč se tak strojíš, ty hloupá náno, abys viděla mladou holku umírat? Tak pojďme. Ne, tady zůstaneš. Jen se nezblázni. Čarodějnice! Tuku, co tady děláš? Nechci o tom s nikým mluvit. No tak co je? Když otec stříkl na tu čarodějnici svěcenou vodu, tak najednou začala doslova šílet jako zvíře. Potom se proměnila ve vránu a chtěla odletět. Jenom plácáš, to jsi vymyslel. Tak chytrý nejsem. Je to lež, že? Vidíš? Tamhle. Poslouchej, slyšíš to? Prý, když se čarodějnice ponoří pod hladinu, je to teprve začátek. Tak co tady děláš? Pohlídej toho vědce. Já se tam zajdu podívat. Prosím, děkuji. No jo, já ho pohlídám. Ale mám spoustu práce, chápeš mě, ne? Hned jsem zpátky. Tak co, pane vědec? Jdete? Petruši! Hlavně tiše, přidal se k ostatním, my musíme utéct. Jděte do bažiny. Vzal jsem vám všechny vaše věci. Sice celý promoknete, ale je to lepší, než se nechat upálit zaživa. Otec. Otec a Overko. Když je nezastavíme, zemře spousta lidí. Jsou to šílenci. Já vám rozumím. Buď opatrný, Javtuku. Pomáhej nám, pambu. Tato žena je možná čarodějnice, ale její trest kameny vrhanými přímo z našich rukou je pro ní velmi prostý. Když se nepotopí, je to čarodějnice a budeme znát pravdu. Bratři a sestry, vyzývám vás, ať se společně zbavíme této zkázy. Všechno je připravené. Dej mi chvilku. Petrusi! Petrusi! Jděte!
Nechte mě zemřít. Zabili! Zabili moji lásku! Zabili! Bylo by lepší, kdybych zmizel! Nerozumím tomu, co mi to říkáš? Komavrotus zmizel, ty bys měl zmizet taky? Beze stopy. Bez domku, vteřiny. Ne. Kde je to tělo? Kde je ten hrob, he? Není. Hrob není, neexistuje. Poslouchej mě, Petrusi. Máme jedinou šanci tu dívku zachránit. Jedinou, ano? Vím, co jsi v té bažině viděl. Cože? Viděl jsi ovčí kůži, srohy. Už dost, už žádná monstra. Vždyť jste obyčejní lidé. Vytváříte si v představách tahle ta monstra a potom vás to zabijí. No jistě, jistě, dobře. Obleči tu kůži a utíkej. Půjdou po tobě. Zaveď všechny ke kostelu, počkám tam. Někdy jsem si nemyslel, že budu přihlížet takové podlé hlouposti. Radím vám, musíme posílit svá srdce. A potom v případě potřeby nemít slitování. To je ví! Ha! Zastřelil jsem víje! To dostal jsem možné. Ho a zastřelil jsem víje! Stůjte! Stůjte! Nejdřív musíme zabít tu čarodějnici! Stůjte! Přiveď mi ho. Hledáte tohle, ha? Koma Brutus. Chtěl jsi mě zabít, co? Tenkrát v bažině. Že ano? Ukradl bys moji práci. A tak utekl trest. Chceš fakta? Dám ti fakta. Líbila se ti Sotnikova dcera, měl jsi ji rád. Ale když ti došlo, že u ní nemáš šanci, tu chudinku si napadl, znásilnil a nechal umřít. Když umírala, doufala, že když se bude její útočník 3 dny a noci modlit u jejího těla, dostane strach a přizná se. Ale ty ne. On ví, kdo nosí ovci. To byla její poslední slova. Chtěla říct ovčí kůži. A ty?
Ty jsi celý ten rok doslova terorizoval celou vesnici. A co nevidět, zemře další mladá nevinná dívka. Jen kvůli tobě. Já to tak nenechám. Odhalím tvé tajemství světu. Co po mně chcete? Vstávej! Nebudou mi věřit. Jsem unavený. Kde jsi to vzal? Kde jsi vzal ten pásek? Nebudou mi věřit. Kde jsi ho vzal? Když jsem vám přetrhl ten obal, když jsem vás držel nad bažinou. Lžeš. Říkal jsem, že mi nebudou věřit. A co potom tohle? Proč jsi mi ukradl mapy? Byla to moje jediná šance. S nimi bych se dostal pryč. Kam bych jinak šel? Zpátky do učení, aby mě obviňovali z činů, které jsem nespáchal, jako z vraždy panočky? To je ďábel! Ne, to jsem já, neutíkejte. Takže to ty si poštval Doroše a Overka proti sobě. Byli hrozně chamtiví. Počkej, víš, čemu nerozumím? Proč panočka chtěla, aby ses u ní modlil? Před rokem jsme se já, Gorobec a Kaljava na cestě ztratili. Nakonec jsme skončili u starého mlýna blízko bažiny. Ty jsi chytil můj věneček. Jak se jmenuješ? Koma. Filozof. No, vlastně studuju filozofii v učení. Víš, ty jsi možná student z učení. Ale my máme taky silné staré tradice. Rozhodla jsem se. Vezmu si tě, můj osude. A ty mě musíš už navždycky milovat. Panočko! Ze strachu jsem si tu ovčí kůži oblékl. Věděl jsem, že by si Nastuša myslela, že jsem panočku napadl já. Z vděčnosti, že ji zachránil, krmila to monstrum celý rok. Neustále jsem se modlil za panoččinu duši. První tři noci byly strašné. Po poslední noci jsem byl úplně paralyzovaný strachem z toho, co se tady dělo. Ale hned ráno přišel. Už jsem o něm slyšel dost. Ne, tenhle je mnohem strašnější. Kdo? Kdo to byl? To je on! Jen odvedu vesničany a bude to v pořádku. Už jdu, Nastušo. Hele, monstrum. Chceš si se mnou hrát? Tak tohle si nečekal, co? Líbí se ti tam s tou mrtvolou? Kdybys tenkrát chcípnul, bylo by to mnohem snazší. Sice nevím jak, ale ty jsi to přežil. Já ji chtěl jenom vyděsit, ale ne. Ta mrcha se nedala pokoj. Teď mě dobře poslouchej, ona mě taky svedla. Omámila mě tou svojí krásnou hřívou a tmavýma ďábelskýma očima, ale já jsem nehřešil, to ona mě pokoušela. Je pokušitel ten, kdo hřeší, ne ten, kdo je pokoušen. Pomozte mi někdo. Thank you.
Ani se nepokoušej křičet. Tady tě nikdo neuslyší. A i kdyby ano, jsou až moc podezíraví na to, aby sem přišli. Kam si dal moje zlaťáky? Nastuša mě potřebuje. Nech ho jít. Nebo se tvá hlava rozloučí s tvými rameny. Petru, si utíkej. Zachraňi. Lidi chtějí zázrak. To není problém. Já přece dělám zázraky pořád. Cestoval jsem mnoho let po Evropě a dobře vím, co to obnáší založit nové náboženství. Vědci jako si ty už tolikrát pomohli mužům jako já převzít vedení. Já jsem váš nový mesiáš. A teď zemřeš. Proč? Jako kněz bych ti měl dát šanci se vyspovídat. Můžeš si přečíst nějakou modlitbu. Otče náš, jenž si na nebesích. Otče náš, jenž si na nebesích. Posvěť se jméno tvé. Nastuša! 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 Chci, abys pochopil, ubohý vědče, že tvůj život není v rukou pána tam nahoře. Ne, tvůj život je v rukou mých. Jenom já rozhoduji o tom, kdo bude žít a kdo zemře. Proklínám tě! Běžte zpátky do práce. Ahoj, Danieli. Musím se přiznat, že se stydím, že jsem dost podceňoval tvého otce. Věř mi, že je to dobrý člověk. To jsou jeho dopisy pro tvou matku. Rád bych je brzy viděl, aby celý svět viděl, že není radno člověka podceňovat, jako jsem to udělal já. Chudáka Bruna upálili. Řekl, že země je kulatá. Jenom je hezký drž. Jonathan. Další holub. Jsem velmi zvědavý, jak tenhle příběh skončí. Kam to jdeme? Tamhle. Ty se nebojíš? Správný chlap se nebojí ničeho. Tvůj život je v rukou mých. Jenom já rozhoduji o tom, kdo bude žít a kdo zemře. Nebo můžete z věže křičet hoří, ať vás slyší všichni z celého okolí. Proklínám tě! Stal se zázrak. Z
Cítil jsem boží dech. Přísahám na svůj život, že jsem nikdy dřív nic takového necítil. Celý život se mi mihnul před očima a přemýšlel jsem, co za sebou nechám, až odejdu. Má drahá, chci, abychom měli dítě. Tak vidíš, já a tvůj pán jsme byli moc dobří kamarádi. Ho, ho. Ticho. Zlo bylo potrestáno a já dostal slušnou odměnu. Hele, to jsou Sotnikovy peníze. Už máš konečně dost, Overko. To jsou moje peníze, moje! Petrusi, pomoz mi zabalit. Panoččina duše i její tělo jsou nyní svobodné a jejímu otci se konečně ulevilo. A Koma? Jsem si jistý, že jsem tomuhle nadšenému studentovi celkem dost podobný. Řekl bych, že ironie osudu mě vybrala, abych dokončil příběh, který tady Koma započal. Říkal jsem to, jsou to kouzla. Věda a kouzla? Pozor! Nechte mě projít. Vidíte něco? Já ne. Já jsem tak strašně zvědavá. Zapoj to, Taras. Dobře. Buďte potichu, už to začíná. Bude to zázrak. Pojďte se sednout. Je obdivuhodné, že lidský rod může cokoliv buď vytvářet, nebo zničit. Záleží, koho následuje. Pohyblivé obrázky mohou přivést i vzdálená místa přímo sem. Je to kouzlo. Teď, když je má práce u konce a má přeplněná vědecká hlava si zase uvědomuje obyčejné pocity, mohu s jistotou říct, že události posledních dní nejsou nic jiného než sbírka lidské představivosti. Něco, čemu se moderní věda doposud věnovala jen velmi málo. Londýn, Chortica, Čína. Uhlédni hluboko do mých očí, lidský červe, než navždy skořeš. V českém znění účinkovali Jiří Valůšek, Ladislav Běhůnek, Tomáš Sagher, Jiří Daniel, Milan Horský, Petr Dočkal, Jan Grigar, Zdeněk Junák, Milan Němec, David Kaloč, Tereza Grosmanová, Aranka Lapešová, Vilém Čapek, Vladimír Hauser, Aleš Slanina, Evelína Kaločová, Vincent Drost a další. Překlad Kristýna Novotná, úprava Kateřina Mendlová-Horáčková, vedoucí dramaturg Lucie Mitková, zvuk David Pavlíček, produkce Petr Čížek, Karolína Zbořilová, šéf-producent Branislav Mitka, režie Aleš Zbořil. Pro Joj Group vyrobila brněnská soukromá televize v roce 2020.
Thank you.